Takže já zdravím všechny naše diváky u nového pořadu recenze nových snapshotů. Dnes se promluvíme o snapshotu 12.2.35a. On teda ještě bohužel nevyšel jako normální pro testování, ale jsou k dispozici pouze screenshoty, které teď vidíte na obrazovce. Momentálně vidíte screenshot, který ukazuje využití mrkví. To se objevilo už v Minecraftu 1.3, ale bohužel nemá žádné využití. A právě v novém Minecraftu plánu udělat to, že si to akorát nasadíte na prut a jakmile nasednete na prase, tak s tím prostě kolem mě je teda před ním, jakoby takhle vláčíte a ono to za ním jede. Jako nemám o tom přesné informace, ale nějak tak by to mělo fungovat. Takže dalším updatem je to, že zombíci můžou nosit bloky. Opět nejsem o tom dostatečně informován, opravdu hodně jsem toho hledal, ale to je jediná informace, kterou ten jab nebo nož poskytl, to jsou ty obrázky. A dle toho lze usoudit, že prostě oni nosí bloky, buď to je, že oni to kradou jako endermeni, anebo že vám to kradou z inventáře, já opravdu nevím, ale rozhodně to bude něco hodně zajímavého. Potom byly přidán nový dekorační blok, což jsou hlavy skeletona. Vypadá to opravdu zajímavě. A opět, není žádná informace, ani jak si to kraftí, nic takového. Měl by ten snapshot být příští týden a uvidíme, jak to dopadne. A další opravdu nejzajímavějším updatem je upravování superfletu. Jak vidíte na obrázku, máte tam nastavený prostě vrstvy. Dole máte bedrock, potom stone dirt, potom se všechno, potom nastavujete, kolik chcete vrstev nějakého toho bloku a do jaké výšky. Prostě velmi zajímavé to je, konečně nebudete muset vyplat s tím blbým superfletem na 4 bloky od bedrocku, jak tam skáčou ti slimeové a to zase blbosti. Prostě Minecraft na 4 bude nejspíš velmi zajímavý. A tohle je bohužel všechno, co jsem dokázal najít. Je to opravdu problém, tohle jsem najít takhle dočasně. Ale za týden by měl být opravdu oficiálně pro testování a to už bude další díl a ukážeme vám to podrobněji. Děkuji za shlédnutí, nashledanou.